Mým hostem je dnes ředitel společnosti Real Trojhand, pan Tomáš Jícha. Já vás zdravím, pane řediteli, jsem moc rád, že jste přijal pozvání sem do Šálku kávy na Orlíku. Dobrý den. Pane řediteli, úplně na samý začátek, pojďme se spolu pobavit o jedné zásadní věci. Vy jste ředitel společnosti Real Trojhand, je to společnost, předpokládám, s takzvanými cizími kořeny. Představte nám trošku tuhle společnost. O co se zajímá, kde vznikla, jak dlouho působí? Trošku se představte za společnost. Real Trojhand je společnost, která patří do skupiny Raiffeisen Horní Rakousko. V České republice jsme od roku 1992 a staráme se o obchod s nemovitostmi a o trh s nemovitostmi se vším, co k tomu patří. Naše společnost dokáže jednak zprostředkovat obchod s nemovitostmi, znamená, máme sekci, která funguje jako realitní kancelář, máme vlastní technické oddělení, které dokáže stavět stavby, řídit stavby, hlídat náklady na stavbách a máme ekonomické oddělení, které dokáže připravovat projekty po ekonomické stránce, zajistit k ním financování a to všechno, co k tomu patří. A jsme společnost, která sama investuje do nemovitostí, rozvíjí vlastní projekty, a to především v segmentu bytové výstavby. Jsme zastoupeni v České republice v Praze, v Plzni, v Českých Budějovicích a v Brně. A v těchto regionech dokážeme našim klientům nabídnout plnohodnotné služby, tak jak jsem o tom mluvil. Real Trojhand, společnost, jak dlouho působí u nás v Čechách a potom tedy obecně v Evropě? Real Trojhand jako taková funguje asi 50 let. Raiffeisen sektor je samozřejmě ještě starší, tuším asi 140 let. Už funguje tahle myšlenka společenství bank. A Real Trojhand v Rakousku vznikla někdy po válce. A v dnešní době holding Real Trojhand zajišťuje služby jednak v Rakousku, ale i v Chorvatsku, v Německu, v Bavorsku a také v České republice. Rádio Orlík. Pravé jihočeské rádio. Tomáš Vládeka a Šálek kávy na Orlíku. Rádio Orlík. Jak se daří realitnímu trhu, konkrétně tady na jihu Čech? Realitní trh v současnosti prožívá těžší období. Nicméně já si myslím, že to těžší období je způsobeno spíše mediální masáží, než samotnou skutečností. V dnešní době se dočtete obden v novinách, že se nacházíme v krizi a že hospodářské vyhlídky České republiky jsou ještě horší, což vede k tomu, že lidi se domnívají, že nejlepší cestou, jak se tomu bránit, je spořit a šetřit a střádat si peníze. Podle mýho názoru tahle ta cesta není úplně správná a je lépe naopak se o ty peníze postarat vhodným způsobem, což by mohla být třeba investice do nemovitostí, kde ty peníze jsou relativně s minimálním rizikem dobře uloženy i do budoucnosti. Takže v dnešní situaci vzniknul právě kvůli tomu, že se neustále mluví o krizích, o špatné hospodářské situaci, celá ta současná hospodářská situace se prezentuje jako špatná a prognózy, nebo respektive výhledy jsou prezentovány také jako špatné. Tak to vede k tomu, že lidi málo nakupují, což trošku tlačí ceny dolů, ale nicméně zase na druhou stranu ty lidé, kteří chtějí prodávat nemovitosti, nejsou v té situaci, že by za každou cenu museli prodat. A ten pohyb je na tom trhu menší. Říká tedy ředitel společnosti Real Trojhand, pan Tomáš Jícha. Já se teď budu věnovat v další části důležité aktuální informaci ve středu. Jsme se zde sešli, abychom ve společnosti a hlavně se spoluprácí s jeho českou hospodářskou komorou dali dohromady akci, která měla podpořit prodej firmy a vůbec, která měla smelit a uklidnit tu situaci konkrétně. Pokud to říkám špatně, opravte klidně, bych poprosil o takové jakési prezentování či prezentaci obecně této akce. Čím a proč jste vlastně chtěli tuhle akci zorganizovat? Co jste si od toho slibovali? Co to bylo za akci? Ta akce v představení obchodních příležitostí měla za cíl skloubit právě všechny možnosti, které takové setkání nabízí. To znamená jednak nějaké aktuální důležité téma, což v tomto konkrétním případě bylo téma dálnice D3,
respektive její plán a výhledy na dostavbu dálnice D3 spojeno se setkáním podnikatelů sdružených v Jihočeské hospodářské komoře, tak aby byla příležitost vyměnit si zkušenosti, najít příležitosti, a my samozřejmě jsme chtěli tuhle příležitost využít také k tomu, a proto jsme pozvali toto setkání do našeho objektu, aby jsme mohli představit náš bytový dům s komerčními prostory přímo v centru Hluboké. Byli tady zástupci samozřejmě různých státních institucí. Jak důležitá je infrastruktura pro trh s nemovitostmi a obecně třeba pro společnost Real Trojhand, čímž jejím jste vy ředitelem? Pro trh s nemovitostmi má samozřejmě infrastruktura zásadní vliv. Otázka napojení, silniční napojení dopravy městské, příměstské, regionální, nadregionální, ale i v dostupnost obchodů, sítě, zdravotnictví, škol a tak dále. To samozřejmě ovlivňuje trh s nemovitostmi, ovlivňuje to cenu těch nemovitostí, jejich hodnotu, zájem o ně a tak dále. To znamená, pro ten trh s nemovitostmi je ta infrastruktura velice důležitá. Pro nás jako Real Trojhand to má vliv samozřejmě na naše projekty. My si vybíráme projekty podle toho, tak aby skutečně se tam velmi dobře bydlelo, aby ta místa nabízely vyvinutou a rozvinutou infrastrukturu. A současně pro nás spíše ten státní vliv je v otázce zákonů, v otázce jejich trvanlivosti a možnostem tak, aby se tady podnikalo dobře a přehledně, a ty neustále změny, tak jak to vidíme v posledních letech, tomu podnikání a tedy našemu podnikání úplně neprospívají. Pro Radio Orlík říká tedy Tomáš Jícha ze společnosti Real Trojhand. Radio Orlík. Pravé jihočeské rádio Tomáš Vládeka a šálek kávy na Orlíku. Rádio Orlík. Pane řediteli, plánujete na Jihočech ještě další projekt, další investice, neboli daří se vám tady konkrétně v tomto regionu? My si myslíme, že se nám daří. Vždycky může být lépe a my věříme tomu, že najdeme cesty k tomu, aby mohlo být lépe. A hledáme, rozhlížíme se i po dalších projektech, chceme se nadále angažovat v jižních Čechách. Pro nás je Jihočeský kraj velmi důležitý region, právě, nebo nejen, ale i kvůli tomu, že jsme původem z Lince. Naše mateřská společnost sídlí v Linci, Horní Rakousko s Jihočeským krajem mělo vždycky dobré vztahy. Ta přeshraniční spolupráce funguje dobře a my chceme v jižních Čechách zůstat a nadále se tady angažovat. V této době my se rozhlížíme a připravujeme si další možnosti, další projekty, tak abychom tady zůstali a měli jsme zákazníkům co nabídnout, především v oblasti nějakého kvalitního, velmi kvalitního bydlení. Je to Hluboká, České Budějovice a Český Krumlov. Pohlížíte se konkrétně po nějakých jiných místech, krásných jižních Čech, kde byste rádi investovali? To pro nás ten region Českobudějovická je asi nejstěžejnější, protože tam jsme doma, samozřejmě i regiony, jako je Písek nebo Tábor, nás určitě zajímají, ale primárně Českobudějovická je asi pro nás tou nosnou lodí. Tolik tedy ředitel společnosti Real Trojhand, pan Tomáš Jícha. Pojďme teď hovořit obecně o realitním trhu. Mám otázku, která by mohla zajímat nejednoho mladého člověka. Jak to bude do budoucna s byty? Půjdou nahoru ceny, půjdou dolů, hypotéky budou zlevňovat, budou zdražovat. Jak to vy obecně vidíte, jakožto ředitel realitní společnosti, realitní kanceláře? Jak to bude? Já začnu od konce. Hypotéky, úroky na hypotečních úvěrech jsou v této době velmi nízko, což je samozřejmě způsobeno především obecně sazbami a sazbami centrálních bank. A úrokové sazby tedy leží v dnešní době velmi nízko a domnívám se, že už o moc níž jít nemohou. Co se cen nemovitostí týká, tak i tam si myslím, že díky turbulencím na finančním trhu od konce roku 2008 si ceny nemovitostí šáhly už na své dno a už teď jsou cítit tendence
se, že ceny nemovitostí začínají pozvolna zase stoupat. V těch cenách nemovitostí se vždycky bude odrážet inflace. Ta inflace, zdá se, bude v nadcházejících letech nebo i v nejbližších obdobích vyšší, než jsme byli zvyklí. To povede i k vyššímu růstu cen, jak materiálu, tak i stavebních prací a s tím spojených i cen nemovitostí. Takže já si myslím, že teď je asi ta nejlepší doba na to rozhodnout se pro nakupování. Samozřejmě ptáte-li se na mladé lidi, tam je vždycky to složitější, co má nastat dřív, jo, protože samozřejmě mladý člověk nemá nastřádanou dostatečnou hotovost na to, aby se mohl rychle rozhodnout a koupit si nějakou nemovitost. Takže pro ty si myslím, že asi je vhodnější cestou začít pro nájmy, začít někde v nájmu a postupem tak, jak se ta situace osobní, finanční bude zlepšovat, přemýšlet o nějaké hypotéce a koupit si vlastní bydlení. Rádio Orlík. Pravé jihočeské rádio Tomáš Vládeka a Šálek kávy na Orlíku. Rádio Orlík. Čím se na vás obracejí nejčastěji mladí lidé, co se týká těch požadavků na samotnou nemovitost? Co chtějí nejvíce? Nebo s čím chtějí poradit? Co je pro ně důležité? Tak pro ně u těch mladých lidí asi nejčastěji trápí ta otázka financování té kupní ceny. To je asi v tom v podstatě nejsložitější. Většinou mezi těmi mladými lidmi je spíše méně nároků na to, kde by to mělo být položeno, nebo na tu polohu. Přece jenom ty mladí lidé, dokud nemají rodiny a nemají děti, tak pro ně to místo není zas tak tolik podstatný jako pro rodiny s dětmi. Takže pro ně asi nejdůležitější otázka je ta záležitost financování. A já osobně bych radil skutečně tím hlavně mladým lidem zvážit, v jaké situaci si nemovitost koupit a v jaké situaci se spíše přemýšlet o tom, že zůstanete někde v pronájmu. Investice do nemovitosti je záruka jakési stability a jakési neztrátovosti v hodnotě těch vložených prostředků. Samozřejmě v okamžiku, kdy ty peníze, což mladí lidé zcela logicky většinou mají, zatím žádné peníze nemají, musí přemýšlet o financování, tam je ta situace trošičku jiná, je třeba si uvědomit, že před vámi dlouhý život a že se to může vyvíjet, vaše potřeby se budou měnit a ty půjčky je třeba určitě zvážit. Já bych doporučoval nepůjčovat si rozhodně nikdy víc než 70% z hodnoty té nemovitosti a dokud nenašetříte alespoň těch 30%, tak spíše přemýšlet o tom, abyste zůstali v nájmu. Jsem rád, že jste skončil vlastně u této části. Jak se na to dívá odborník na reality? Nájem či koupě? To je polemika, na kterou by jsme potřebovali možná samostatný pořad na několik hodin a dostaneme se do oblasti filozofie. Obojí má něco, obojí má své výhody. Já si myslím, že jednoznačně v okamžiku, kdy máte prostředky a nemáte jiný způsob, jak je investovat a jak s nimi nakládat, obchodovat, pak je to rozhodně otázka jednoznačně pro to si nemovitost koupit a mít vlastnit jí. V okamžiku, kdy ty prostředky nemáte úplně pohromadě nebo je chcete použít na něco jiného, pak je pronájem cesta vhodná. Pronájem má své výhody, vlastní nemovitosti má své výhody, obojí má něco. V okamžiku, kdy jste v pronájmu, nejste vázán, tak k tomu samotnému místu snáš se budete stěhovat, snáš z toho místa odejdete a v podstatě pořád za stejné investice nebo za stejnou výši nájmu seženete srovnatelný bydlení. V okamžiku, kdy tu nemovitost vlastníte, musíte se o ně starat, nemovitosti stárnou, ale zase na druhou stranu právě díky tomu, že ceny obecně rostou, inflace je obvyklý jev v každé ekonomice a v podstatě za každé ekonomické situace, tak zase se vám uchovává ta hodnota těch vložených prostředků. Člověk, který počítá s tím, že se bude častěji stěhovat, tak možná je pro něj výhodnější bydlet pro nájmu. A člověk, který zase má dostatek hotovosti na to, aby zaplatil alespoň větší část té nemovitosti z vlastních zdrojů, tak je pro ně asi lepší nakupovat, protože se mu ta hodnota té investice zachová. Pro Rádio Orlík ředitel společnosti Real Trojhand Tomáš Jícha. Pane Jícho, co děláte, když zrovna nevedete společnost a nezabýváte se trhem s nemovitostmi? Tak já se
většinu svého volného času v této době věnuju svým dětem. Mám ještě poměrně malé děti a snažím se v každou volnou chvíli využít k tomu, abych si je užil, protože ty dospělejší děti už na mě potom nebudou tolika zvědaví. A snažím se věnovat se sportu, rád se zahraju hokej. A to je můj koníček z dětství, jako dítě jsem dlouhá léta hrál hokej, takže to mi zůstalo. Samozřejmě na to všechno bohužel je času málo, ale nejvíce času svého volného utratím asi za hokej a za děti. Hokej, a komu fandíte v české extralize? Tak já jsem původem Plzeňák a zůstanu Plzně věrný a doufám, že se nám podaří letos skoro tu ligu vyhrát, protože Plzeň ještě nikdy nevyhrál. No taky bych tomu samozřejmě přál, věřím tomu, částečně máme společnou tuhle věc, pocházíme ze stejného města, pane Jicho. Co byste vzkázal lidem, kteří teď poslouchají a říkají si, super, tak půjdu možná uvažovat nad koupí nemovitosti a chci proto něco udělat, abych se třeba zajistil tím, že nechám zhodnotit tuhle nemovitost. Pojďte dát nějaké doporučení našim posluchačům v tomto, na co mají dávat pozor, případně co mají vlastně dělat pro to, aby se měli lépe, ať už je to bydlení, ať už je to investice a tak podobně. Já tedy kromě toho, že bych samozřejmě doporučil, abyste zvedli telefon a zavolali právě nám, protože jsme na tohle nejlepší a dokážeme vám v tom poradit, tak bych doporučil asi v první řadě si rozmyslet, co chcete a proč to chcete. Ten důvod, proč je strašně důležitý pro to, aby se dalo najít to, co vám nejlepším způsobem bude vyhovovat. Současně si myslím, že je třeba se připravit na to, že ne vždycky to, co zrovna hledáte, může být dostupné na trhu. A to znamená, nemovitosti nejsou chleba, tak abyste se rozhodli, že si dneska koupíte byt, nebo že dneska se rozhodnete, že chcete koupit byt a zítra ho máte. To většinou tak úplně nefunguje. Chce to nechat si na to čas a hlavně, jak říkám, rozmyslet si, co vlastně přesně chcete a proč to chcete, protože podle toho se potom dá s nás vybrat to, co asi nejlépe odpovídá. Současně asi samozřejmě zvážit finanční možnosti a dopady a dívat se po takových lokalitách, o kterých budete přesvědčeni, že zachovají svoji hodnotu, tak aby se eventuálně ta nemovitost dala zase prodat. Řekl tedy pro Rádio Orlík ředitel společnosti Realtový Hunt pan Tomáš Jícha. Musím moc děkuji, že jste byl v šálku kávy na Orlíku. Mým hostem, doufám, že se brzy uvidíme, ať se vám daří a vše dobré a hlavně hodně štěstí přeji. Děkuji vám také, vše dobré i vašim posluchačům.